Bez skákání, no tak počkej. Tak jo, natáčím. To bude těžký jak svině. A jo, to si ty vyskočil. Já prostě... Já vím, já jsem taky měl... Je to prostě nutí prostě skákat. Já jsem měl taky tu tendenci skočit, ty prostě. Ježe. Tak můžem. Pojď. To je jiná. To je jiná. To už je přilíp, dá se říct, první otočce, už seš mrtvej. To už je. Nebo někdo prostě. Můžem. Pojď. Já takový, jakoby takový zatáčky. No ti dám. Hajzle, jeden tady dávat claymory. Já on nadal claymore. A on vybouchnul, nezabil mě, nedal mi ani hit. Můžem. I to, tak pojď. Je to bylo otočky prostě, já jsem takhle cukl. Teď tě naučím ty. Hele. Já ten claymore tam vidím jako. Pojď ke mně bratře, pojď ke mně, pojď blíž, pojď blíž. Děláme to spolu. Tebe to nezabilo, aha. Mám tu tvůj teplej kit, ale mám premium nůž, díky. Ale ne, já to nechci, počkej. Já tě musím zabít. To je pro bohatý, že jo, si říkal. Jo, no. Tak, jdeme. Ha. Já zabijím mi chlapíka mýho. Jo, tak jo, můžem. Ne. Neskákej. Jo. Okay. Tak, počkej. No, můžem. To je hajzl, co? To je hajzl. Popravím ho. Já ho popravím. Ale já ho božím zpátky. Pojď. Jo, poslední rozhodne, to je šampion České republiky. Přijď na teď. Jo. Dobře, no, máme šampiona. Za odměnu. Už to nebere nohu. Cípni! Mrtvej. Já jsem se na ně ani nesměl spadnout. Já tam ještě přiletěm a ukážu vám nějaký tričky z jetu, jestli chcete. To nikde neuvidíte, jako. Tady tomu se říká otočka. Tak tomu se říká RAM. To RAM. Tomu se říká LAMA. Jemu se vždycky rozletí a rozseká. Au, počkej. Kolik to bylo? 4 HP mám, měl jsem. Tak to byl headshot, no. Mám good goal. Jo, počkej, stůj. Jak takhle pěkně ten můj s tím nožem, jak to drží. Teď ne, něco a teď. Něco letí. Nějaký produkt, jo. OP. Jak to pěkně, si myslím, jak ten panáček jenom drží ten. Držíš tam headshot nožem. Ale já buzík. Bacha, blíží se ke stromu. Právě, už jsme si to taky, vole. Právě.
Tak si ne. Ty prase, no. To bylo, já jsem vystěl.